jak procitám dál, jen dál. Tichý hlas mě pohání a svět má zbývá nám to be or not to be. Často nevnímám vlastní šílenství. Nový den začal půlnocí. Blíží se pád, já přestávám. Já rovnou tnu do černého podruhé, tady s Radkem Novákem ze skupiny Pouta. A mám tady zprávu 27. listopad 2006. Pardubická skupina Pouta se rozhodla ukončit činnost. Mm-hmm. Já úplně jsem koukala na webových stránkách, kde jsem to objevila, říkám počkat a zase v tom mám zmatek, kdy skončili Poupata. Teďka zase Pouta, nerozumím tomu. Takže zpět do historie. To je masakra, viď? No to teda. Orientuju se v tom. Vítě Troníček, Marian, na jedné straně, mm-hmm. na druhé straně ty. A za pár let se činnost najednou zastavuje a Pouta končí. Mm-hmm. A teď tady sedí s novou deskou. Tak, no, tak. No, my tím že jsme po Poupatech vlastně pokračovali s částí těch Poupat, vlastně s Andreou, mm-hmm. s Pavlem. Kdo tam ještě s náma hrál? No Honza Troníček, ten se jako přikláněl, že by s náma hrál, nakonec zůstal s bráchou. Takže takhle. No, ale pokračovali jsme nějakým, takže my jsme jakoby navazovali na ty Poupata mm-hmm. i personálně, dá se říct. Mm-hmm. Ale prostě to nějakým způsobem, ty rány byly tak hluboký, že a bylo toho tolik, že to nějakým způsobem nešlo. No, jo. Koušeli, vlastně vydrželi jsme to asi 3 roky, tuším. Jako vydrželi takhle, ono to vypadá jako že to, že to bylo hrozný a to, jako bylo to fajn, ale prostě nějaká ta jízva minulost a ty jízvy nás dohnaly, takže prostě nějakým způsobem se to ukončilo. Já jsem to ukončil, teda aby to padlo na moji hlavu, aby to nepadlo nikam jinam.
Uf, čověče, koukám s otevřenou pusu, vedu tento rozhovor. Jaký to je takhle prožívat karamboly? Jak se cítíš ještě ty jako v podstatě jeden z hlavních lidí, ne ale ten nejhlavnější? Tak bych to neviděl. Který to rozhodnutí musí udělat, říct to třeba, nazvat to a potom teprve od toho se to jakoby odvíjí. Hele, nemusí to udělat, ale já jsem to udělal, protože po těch zkušenostech, jak se protahoval ten rozchod Poupat, tak jsem prostě už takový radikálnější a už prostě, já nevím, jak to říct teď slušně, teď mě napadí, jsem nějaký zprostří přívlastky, ale prostě nějakým způsobem to neprodlužovat, nebrodit se v tom bahně a rozumím, co jsi chtěl říct, nechat to být. A co nejdřív si nad tím získat nadhled a jít dál a poučit se toho a tak. Jasně, jak čerpat jsme zkušenosti. Uf, takhle jsme říkali romantický začátek a teda dramatický prostředky. Uvidíme, jaký konce jednou. 2006 tedy pouta se rozpadají. Jak dlouho trvá, než se pouta dostávají do nějaké formace, která už funguje? Tak v podstatě já jsem říkal, že jsem to jakoby rosek já. I když já jsem říkal, že prostě mě to nejde hrát v tom roce 2006, takže pokud budou hrát zbytek kapely, tak ať hrajou, ty se rozhodli, že nebudou hrát. No a já jsem následně na to asi 2 měsíce, už mě to samozřejmě nebavilo. Tak jsme dávali dokupy novou sestavu. Takže 2 měsíce. Protože mě bylo líto prostě zahodit jak těch 10-11 let Poupat to hraní, tak i ty 3 roky prostě Pout. To je obrovská dřina, udělat novou sestavu, vůbec to dát dokupy tak, aby to pěkně hrálo, aby to byla pohodička. Jasně. Aby to bylo fajn. A teď koho jsi teda oslovil? Tvoji sestru? No, tak tam se nabízelo právě sestrou, protože mě se s ní vždycky hrozně zpívalo výborně. Ona je výborný sluchař, takže to je, s ní se krásně zpívá. S Davidem jsme se potkali, Bromem, už v tom projektu Eagles and Horses, kde já jsem z něho odcházel, tam přicházel. Ale vlastně znali jsme se už dlouhá léta, protože vlastně ještě za Poupat, když jsme jezdili po těch soutěžích a tak, tak oni jezdili s kapelou Fíci. A nám nevím, proč dávali vždycky společnou šatnu a oni nám tam vždycky hrozně zahulili, my jako ty pionýři slušní, že jo, tak jsme tam chodili s rakvičkama a věnečkama a oni to pivo a cigáro. Takže s tím jsme se znali už dlouhá léta a vlastně i s Ivanem Šmejdou jsme se znali. Nějakým způsobem jsme to nabídlo. My jsme přemýšleli o tom, jak to posunout někam dál, aby jsme nehráli, jenom nedrhli ty kytary třeba. A ten trend v podstatě je i takový, že není to úplně k ohýnku, samozřejmě ty klávesy, ale třeba Segra si koupila tremské klávesy, které se dají srolovat do malinkého balíčku. Jsou to takový prostě, dají se srolovat jako usárna. Takže dneska jde všechno. Pojďme na písničku, jakou dáme? Tak, přemýšlím. Možná bychom mohli tu Davidovu, v podstatě je to jeho první solový projev. V Kamelotu Roman Horký mu nedal prostor, aby ho nepřeválcoval David samozřejmě. Takže my jsme mu dali jednu písničku, ta se jmenuje Co dát? A tak si myslím, že si ji můžeme pustit. Romane Horký, poslouchej. Láska
co jen přát. Láska z mládí tak znát kouzel pár jen má. Přátelství a něžnou sílu do všech příštích plánů.